Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si na vašem telefonu zobrazit veškeré soubory, které máte uloženy na SD kartě vložené v telefonu. Takže jako první věc na našem telefonu přejdeme do aplikace Správce souborů. Tuto aplikaci byste měli mít z výchozího nastavení telefonu nainstalovanou, ale pokud tuto aplikaci v telefonu nemáte, aplikace pro správu souborů si můžete jednoduše stáhnout v obchodu Play. Takže tuto aplikaci nyní spustíme a po spuštění aplikace v dolním menu přejdeme do záložky Uložiště. Následně v detailu stránky Uložiště už můžete vidět položku SD karta. Nyní se nám zobrazí veškeré složky a soubory, které máme na naší SD kartě uloženy. Takže například můžeme přejít do složky DCIM, zde už stejně jako já můžete mít složku Kamera a v této složce už se nachází veškeré fotky a videa, které zde máme uloženy. Takže takto jednoduše si můžete zobrazit veškeré soubory, které máte uloženy na vaší SD kartě v telefonu. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.